Farmářské trhy jsou v Litoměřicích v plném proudu koronaviru navzdory. Každý pátek je na tržnici Felixe Holcmana možné nakoupit to nejlepší od místních pěstitelů a výrobců. Ve stáncích seženete nejrůznější dobroty, včetně pečiva, uzenin, sýrů, kávy a koření. Nakupovat můžete celý advent až do Vánoc. O slovo se už začínají hlásit také výrobci vánočních ozdob a dekorací. Tady na tržnici Felixe Holcmana poběží farmářské trhy až do Vánoc a každý pátek pravidelně. Zítra jsme rozšířili tradiční farmářské trhy o ještě jako africké trhy, taková specialita, vždycky jednou měsíčně uděláme něco navíc pro ty, co v pátek nemohou. A poslední tři dny před Štědrým dnem, čili pondělí, úterý, středa, tady budou takové farmářské trhy rozšířené o řemeslné, o ten sortiment, který nám vláda povolí. Dneska tady na těch farmářských, trošičku malinko už vánočních, máme ty ozdoby, betlémky a takové ty věci, které jsou povolené. Předpokládám, že to pondělí, úterý, středa, od toho 21. do 23. prosince, tady budeme mít vlastně veškerá už řemesla, samozřejmě se svolením naší vlády. Všechny aktuální informace najdete na pravidelně aktualizované stránce Farmářské trhy Litoměřice.